Tohle u nás neděláme. Do našich mikrofonů se totiž jenom mluví. Ale polikat budou vaši posluchači. Jeřáb, 3 filmové kamery, mikrofony až pro 4 lidi, ledkovej krb. Vsadím se, že to jste jen tak nikdo neviděli. A ne, to není hollywoodský set. To je nové podcastové studio v Praze. A to není vše. V mých rukou si budete nejen cítit jako hvězda, ale budete taky vypadat. Podnikáte? Nebo máte firmu? A stále nemáte svůj podcast? Děláte chybu. Lidi totiž kupují vás, váš příběh. Tak přijďte dřív, než to bude vaše konkurence. A ona tu bude.